Skupiny mladíků, kteří si říkají Plameňák gang, sami se filmují při trestné činnosti. Napadají jiné lidi, ničí lampy a lavičky, kradou, popřípadě se na veřejnosti svlékají. Krátké videosekvence navíc nelegálně doplnili hudbou veřejně známých interpretů. Na internetu se objevily desítky podobných nahrávek plných násilí nebo vandalismu. Například na videu s názvem Opěrátko je vidět, jak mladíci ničí vlakovou sedačku. Už minimálně 2 lidé na tyto videa upozornili policii. Mluvčí pražské policie nám dnes odmítla sdělit jakékoliv informace týkající se tohoto případu. Pravděpodobně se jim ale začnou zabývat kriminalisté. Josef Dvořák, Česká televize. Lékaři v